Vítám vás v Tahu dámou. Eurozóna volá o pomoc a chce ji i od Česka v podobě asi 90 miliard korun. Bude to stačit a má se vůbec země bez eura na takové pomoci podílet? Zeptáme se člena NERVu, ekonoma Tomáše Sedláčka. Diskutovat s ním budou další uznávané ekonomky Markéta Šichtařová a Ilona Švihlíková. Platí stejně jako u právníků. Co ekonom to názor? Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Začnu jednoduše. Půjčit nebo nepůjčit? Spíše ne, ale ta otázka přímo takhle nestojí, bych řekla. Jednoznačně půjčit. Jednoznačně nepůjčit. Tak dobře, teď to rozeberme. No já si hlavně myslím, že ta půjčka de facto vůbec nic neřeší. To není řešení, to je opakování toho, co jsou ty různé FSF fondy a ESM, ale tady se nedíváme na ty problémy těch zemí toho jižního křídla, když po nich pořád budeme dávat další peníze, tak pochybuji, že tímhle tím způsobem to vyřešíme. Takže i když bychom tu půjčku uskutečnili, tak ten její efekt bude podle mého názoru jaksi velmi malý. S tím se asi dá souhlasit. Konec konců mluví se o tom, že 200 miliard eur nic neřeší. Sama Itálie potřebuje během roku více než 300 miliard na splátku. Nicméně, Tomáši, já možná vezmu teďko vás, protože vy jste tady jediný, jasně řekl ano, půjčit. Tak máte nějaké lepší řešení? Já bych měla řešení. Rozdělit eurozónu a nechat všechny zbankrotovat. To bychom si pomohli. To je přesně to, co se snažíme, aby se nestalo. A já si myslím, že to se právě bychom měli udělat. A hned řeknu přesně tak. A hned řeknu, z jakého důvodu. Když se podíváme do historie na krizi v letech 2008 až 2009, tak ta krize vznikla právě z toho, že byly zadlužené, dejme tomu nejdřív domácnosti. Ono toho bylo zadluženo víc, ale dejme tomu, že domácnosti byly takové ty hlavní. Protože měli problém, tak jejich dluhy převzali na svoje bedra banky. Tím začaly mít banky problém. No a potom si politici řekli, že se jim to nelíbí, aby bankrotovaly banky, ostatně jsou páteř ekonomiky, a tudíž by jim státy měly pomoci. A přišly státy a začaly přebírat dluhy těch bank. A najednou tu máme předlužené státy. A teď bankrotují státy. A to je vlastně ta krize, která přichází v roce 2011. Ten dluh tady pořád je, jenom se posouvá vždycky o jednu úroveň výš a stále se zvětšuje. Ale ten dluh se nikterá neřeší, neškrtá se, pořád existuje. No a teď přišli pádní politici a jedna dáma z Německa s tím, že se jí to opět nelíbí, aby bankrotovaly státy, a tudíž ten dluh škrtat nebudeme, ale uklidíme ho ještě víc pod koberec a zameteme ho do Mezinárodního měnového fondu. Tedy posuneme ho na nějakou nadnárodní úroveň. Víš, bankrot znamená, jste řekla, že se neškrtnout dluhy, tak co by to znamenalo v praktickém životě? To bez největší pravděpodobností znamená, že ty státy, které jsou předlužené, projdou velmi hlubokou recesí. Ovšem ta recese přijde tak jako tak, jenom otázka. Ale lidi přijdou o svý úspory, mimochodem. Buďte prosím trošku gentleman a neskákejte mi do řeči. Ano, určitě přijdou o svoje úspory, jenomže o ty úspory přijdou tak jako tak, protože v okamžiku, kdy se vydají nějaké celoevropské dluhopisy, nebo kdy se například natáhne ten problém na Mezinárodní měnový fond, na Evropskou centrální banku a tak dále, tak tyto v podstatě prašivé dluhopisy skoupí například penzijní fondy, banky, a tyto fondy budou mít velmi nízké výnosy. Takže tím, kdo to nakonec opravdu odskáče, budou důchodci po celé Evropě. Tak je reálné, aby to zaplatili jenom ti lidé v těch zemích, které problémy mají. Je to vůbec v dnešní době reálné? Tak jako ty dluhy jsou nesplatitelné, to se jako řekněme na rovinu. Teď se nemůžeme čekat, že Řecko splatí dluh 150% HDP. Jako z čeho? Když ta ekonomika přece není schopná nic vyprodukovat. A tohle už vůbec ne. Itálie zrovna tak. Jako když se podíváte na zadlužení vyspělých zemí, tak ty dluhy ze své podstaty jsou všechny nesplatitelné. Ano. To prostě vůbec v tom současném systému nejde. Tomáši, argumenty vaše. Že se bude muset ty proč se budou muset šít tady tím správným směrem. Jestli tohle, co tady bylo předvedeno, považujeme za řešení, tak pak opravdu lepší řešení, než to se snažit vyřešit nějak jináč. Tady jde právě o to, abychom se tomu, co jste popsala, velice trefně, abychom se tomu právě byli schopni vyhnout. Japonsko má taky víc než 100% zadlužení HDP, to samé u Ameriky a tak dále. Japonsko nemá zahraniční věřitele. To nedělá zase tak velký rozdíl. To je velký rozdíl. Zahraniční věřitelé jsou nemilosrdní. A domácí jsou milosrdní? Když dlužíme sami sobě, je to vždycky o trošku větší výhoda. Souhlasím, ale moc velký rozdíl. Moc velký rozdíl to není. Dluh dovnitř. Tak tedy, Tomáši, vaše argumenty. Snaží se vyhnout bankrotu všech.
to asi, shodneme, že kdyby, když se nebude nějakým způsobem řešit, že dojde k bankrotu drtivé většiny zemí v Evropě, což by znamenalo, že lidé de facto přijdou o své úspory v bankách, včetně důchodců, včetně nás a včetně všech lidí, které mají jakési úspory. Je jistá možnost, že se to ještě podaří právě tenhle ten černý krizový scénář odvrátit právě tím, že se snažíme postavit jakési vyšší patro nebo hledáme věřitele poslední instance. Jistá možnost, vy ale připouštíte tady, že skutečně už jsme na tom tak zle, že ani ta možnost není... Není stoprocentní, ano. My pochopitelně hledáme řešení, žádný kouzelný proutek není. Toto je jediné řešení, na kterém se drtivá většina zemí v Evropě shodla a proto si myslím, že buď to nabídneme lepší řešení, než to, co jsme tady slyšeli, anebo si hold, když někoho nic jiného lepšího nenapadlo, tak pojďme zkusit toto a doufat, že právě se podaří nahodit růst, anebo když se nepodaří nahodit růst, tak aspoň snížit to, co je klíčový problém, že máme výdaje takhle vysoké a příjmy takto nízké státu. A dluh se dá splácet pochopitelně i bez růstu. Je to složitější, ale jenom to vyžaduje, aby stát se přestal zadlužovat a začal vyrábět přebytky, což znamená de facto drastické nároky na snížení spotřeby a snížení hospodářského růstu. Tak to je to řešení, které nabízím já místo bankrotu, zpomalit ekonomiku dalších 10, ano, ale nezbankrotu, nepřijdu své peníze, jenom nebudou tak prudce růst v bohatství. Váš recept. Já teda neznám zemi, která by dokázala splácet 150% k HDP dluh a u toho jako neměla růst. Bude to trvat dlouho. No to nebude trvat dlouho, ta ekonomika se úplně zhroutí a ta společnost taky, ta to prostě neunese. Jako představa, jako tak se podívejme do toho Řecka, jako tam je 20% nezaměstnanost, propad spotřeby a myslíte, jako co z té ekonomiky ještě chcete jako splácet? Jako, to jim jako řeknete, tak teda budete splácet 50 let dluhy, budete jako živořit a pak to jednoho nesplatíte. No, když jsme se 50 let zadlužovali, tak tam žádná jiná logika není. Vy tady teďka dáváte řešení, že vlastně musíme teda hodně šetřit a musíme tu zemi držet v agónii dalších 50 let, aby splatila svoje dluhy. A je to k něčemu dobré držet v takové agónii těch dalších 50 let, když země nebude mít na školství, na investování, myslíte, do své vlastní infrastruktury. Málo zemí na světě, dejme tomu nějaké Dánsko, Austrálie, Nový Zéland, Spojené státy, které zatím ještě neprošly bankrotem. Jinak drtivá většina zemí na světě už prošla bankrotem a mnohé z nich opakovaně. A ty země stále žijí a dneska i prosperují. Třeba i Velká Británie, Německo, ty všechny zažili bankrot. Ty země to nezlikvidovalo na dalších 100 let, to zlikvidovalo na příštích 5 nebo 10 let. Takže mnohem jednodušší řešení podle mě je nezatahovat do toho všechny, kteří jsou dneska ještě zdraví. To, co děláme, je, že zatahujeme toho problému i země, které zatím zadlužené nejsou, aby se zadlužili také. A aby si prošli bankrotem ty země, které zadlužené skutečně jsou. Proč bychom se tedy do toho měli míchat my, když na nás to euro nestojí? Že jsme v Evropě, to nemá s eurem jako takovým nic společného. Jestli si dobře vzpomenuji, tak první země, která zbankrotovala, bylo Maďarsko a Island. To jsou země, kde, jak známo, euro neplatí. První země, která tu americkou nákazu chytla, byla Británie. A vůbec vlastně si vzpomínám, že ta krize přece nezačala ve Francii nebo v nějakém přeregulovaném skandinávském modelu, ale začala v Americe, kde pochopitelně euro taky nemají. Teď se radíme, jestli pomoct nebo nepomoct, to samotný považuji za velký pokrok v Evropě, která vždycky ty svoje krize řešila tím, že jsme dělali ochranářská opatření, vedli jsme proti sobě ať už obchodní nebo skutečné války. Ale není to skutečně jen ochranářské opatření pro německé a francouzské banky? Co myslíte? To, že by přispěli všechny ostatní státy a tudíž by neskrachovali hlavní věřitelé řeckých, ale i italských bank. Mezinárodní měnový fond samozřejmě už momentálně ve své bilanci ty peníze nemá. On je potřebuje půjčit od někoho. Proto právě se do toho snaží zatáhnout co nejvíce zemí. Kdyby MMF ty peníze měl, tak si nemusí půjčovat od Evropy. Takže to riziko, že by MMF neskrachoval. U nás se velmi často říká, že půjčit MMF je naprosto bezpečné, že ty peníze jsou tam jako v pojišťovně. Připomeňme si, že před rokem se vyskytovali ekonomové, kteří u nás říkali, půjčme Řecku, je to extrémně výhodné. Půjčit státu, to je naprosto bez rizika a ještě tam budou vysoké výnosy. Půjčili miliardu eur, doteď z ní vyčerpala asi 120 milionů eur, dalo by se říci, že ty dosud peníze... také MMF nezachraňovalo celou Evropu. Já tím jenom chci říci, že jestliže jsme ještě před rokem si nebyli jistí, jestli může zbankrotovat stát, tak dneska si můžeme být jistí, že může zbankrotovat i nadnárodní organizace, i když to zatím třeba ještě nestalo. To znamená, že to vůbec není jisté, že ty peníze zase někdy uvidíme zpátky. Já bych se vrátila zpátky tím řešením. Prostě jako neustále půjčovat, ať už přes jakékoliv kanály, přece
přece vůbec neřeší ten problém. Prostě já vidím dvě čistá řešení. Buď rozpad eurozóny se všemi dopady, které to má, to znamená zadlužení toho jižního křídla, které bude muset se vrátit ke své národní měně, devalvovat, a tady se určitě neshodneme, podle mého názoru převzít ty banky, protože jinak prostě tam nastane totální kolaps a la Argentina. A nebo druhé, čisté, dlouhodobé, systémové řešení, přetvořit eurozónu na skutečnou hospodářskou unii, to znamená jak měnovou, tak fiskální, ale potom počítat s tím, že když chci udržovat společnou měnu se zemí, která je tak strukturálně slabá jako Řecko, tak to znamená, že tam budu posílat peníze tak či tak a dlouhodobě, dokud ta země se nedostane, pokud se vůbec nedostane, na nějakou strukturálně vyšší úroveň. Tedy navrhujete rozpad eurozóny nebo pouze vypuštění těch nejslabších článku, nemůžeme jako vypustit je jeden článek, protože když by se vypustil nebo vyloučil jeden článek typu Řecko, tak by to znamenalo naprostou apokalypsu. Čili návrat Schillingu k Marce, Goldenu, Franku. Ne, nikoliv. Kdyby jsme vypustili jednu zemi, tak by se tím pravděpodobně naprosto zhroutil domácí bankovní trh a ta krize by byla velmi, velmi tučná. Nicméně můžeme udělat něco podobného, jako jsme udělali v případě Československa. Československo se pokojně rozdělilo na dvě části. Nepamatuju si, že by následně přišla nějaká krize a propad o 20%, se kterým se často straší. Kdybychom eurozónu rozdělili velmi pokojně na bohatší severozápad a nějaký chudší jihovýchod, vznikly by dvě měny, z nichž euro 2 u té slabší části by i hned výrazně devalvovalo přirozeně tržním mechanismem vůči tomu silnějšímu super euru, tak by si jich Evropy okamžitě získal zpět alespoň část své konkurenceschopnosti. Tím pádem by se tam dokázal nastartovat aspoň částečný hospodářský růst. Názory na řešení touto cestou. Euro 1, euro 2, konec konců ta dvourychlostní Evropa už se tady vytváří. Jako ta devalvace podle mě není špatný nástroj, protože jako ve chvíli, kdy ten kurzový kanál nemám, kdy prostě nemůžu nic dělat s kurzem, tak jediný tlak, který mám, je na mzdy a ceny. A to je strašný, to je krutý a to Řecko to ničí. Ničí ho to ekonomicky, ničí ho to sociálně a ničí ho to politicky. Uvědomte si, že v té ekonomice jsou nějací lidé. A řekněte si, jako taky vidíte svoje čísla, kurzy a běžní účty. Myslíte si, že jako tohleto si ty lidé nechají líbit? Budou muset, ale jako budou muset. Není jiná cesta, než splatit dluh. Není jiná cesta. Taky trošku prostoru. Je tady v menšině, tak ať já má taky nechci být za Gubiana, tak já budu opravdu čekat, až dostanu vždycky hlas. Jádro krize je bankovní úvěrová krize, která nezačala v Evropě, ale začala v Americe. A první země, která ji chytla v Evropě, tu nákazu byla Velká Británie, kde, jak známo, ty regulace jsou nízké a euro tam nemají. Takže jenom vyřešením řeckého problému, řekněme, že jako mávnutím kouzelného proutku, Řekové začnou pracovat dvakrát tolik a budou chtít poloviční mzdu. Jo? A to je asi zhruba ten recept, který čekáme. Tak tím se krize nevyřeší. Takže to za prvé. Za druhé, takový to gleichschaltování, že můžou být spolu jenom stejní nebo podobní. Kdybychom byli my dva úplně stejní, tak spolu nemůžeme obchodovat. Jo, ta krása ekonomika, proto je to dostředivá síla, je, že ona spojuje co možná nejrůznější lidi. Takže já chci obchodovat právě s Číňanem nebo s někým jiným, který má rád něco jiného a umí pracovat na něčem jiném než já. Mimochodem, rozdíl mezi Helsinkama a Aténama je mnohem menší než rozdíl mezi New Yorkem a Jižní Dakotou. Ta země, ten princip bytí ve společné měně není nutnost podobnosti, ale naopak rozličnosti. Pokud jsme tohoto schopni, tak tím právě můžeme zbohatnout. Já nevylučuju to, že můžete spojit i velmi odlišné země do jedné měnové zóny. Klidně. Ale pak za to musíte nést ty náklady. A ty náklady budou dlouhodobá fiskální redistribuce. Ta slabá země tu společnou měnu neunese. Neunese prostě. A pokud ale přesto ji chci mít v jedné měně, jako třeba v rámci Spojených států, tak potom ale musím mít společnou fiskální politiku, musím se na ní shodnout a musím redistribuovat v rámci té měnové unie. Pak je to naprosto v pořádku. Koho byste teda chtěli, dámy, aby tu Evropu vedl, když ne Merkelová a Sarkozy? No, já bych chtěla, aby ji vedly samostatné národní státy. Já vůbec nevidím žádný důvod k tomu, aby vznikl jeden evropský superstát a aby jsme naše pravomoce předávali do Bruselu. Já mám pocit, že by Evropa velmi dobře fungovala v okamžiku, když by se odbouraly bariéry pohybu pracovní síly, kapitálu, volného pohybu osob, zboží, ale není potřeba z toho dělat politickou unii. Stačí, aby ta unie byla
po stránce ekonomické, aby se odbouraly bariéry. Tady se i velmi rozcházíte, vy dvě dámy. Pro mě Evropa musí být sociální, existovat nebude. Prostě pro mě není možný, aby Evropa byla liberální ve smyslu uvolnění toku zboží, kapitálu a ta pracovní síla v určitých zemích to prostě pravidelně odnášela. Takže buď Evropa sociální a demokratická, tady je neskutečný demokratický deficit. Neustále prostě ty zásadní věci se rozhodují ve velmi úzkém elitním kroužku. Často ty jednotlivé země do toho vůbec nemohou mluvit a ty poslední kroky, když se na to podívejte, to je všechno prostě, co upekla Merkelová. A ještě to jsou věci, které teda já považuji za zásadně chybné. A pak se do toho maličko přidá francouzský podtón. Jo. Já nezdílím ten nacionální přístup, řekněme. Já sdílím ten přístup té decentralizované, demokratické a sociální Evropy. Protože jako projekt Evropy, tahle té liberální, která prostě jako řekne tak a všem prostě mzdy zmáčkneme o 30% dolů, tak to jako pro mě, jako kvůli tomu jsme skutečně jednotou Evropu dělat nemuseli. Takže tady se hodně mluví o tom, že my bychom měli poskytnout teda půjčku MMF, ale už méně se mluví o tom, že bychom současně s tím také měli podepsat v podstatě další dokument, no, který předává určité fiskální pravomoci do Bruselu. To je závažnější. Ale ten dokument zatím ještě není v takovém znění, aby se nemohlo stát za 10 let, že najednou bude zcela volně vykládán. Neměli bychom se tedy my, naši politici, podílet na tom, jak ten dokument bude vypadat tak, abychom s ním mohli souhlasit případně? Celý smysl Evropy je, aby se nám lépe obchodovalo. V tomhle smyslu ekonomická integrace předběhla tu politickou. Tady se furt tvrdí, že Evropa je jaksi politická, ale ekonomicky my jsme mnohem integrovanější a ta politika, já bych to vlastně mohl říct, že ta politika nestíhá jakoby dohonit. Ale to je celý proces globalizace, ano, politika no, nestíhá. A ta politika, přesně tak, jo. Takže to není tak, že ten politik si něco vymýšlí a tahá za sebou ty trhy. Jo, ano. A není to jednoduchý, opravdu v tomhle smyslu to děláme poprvé a Evropa nemá šanci hrát druhý nebo třetí housle, který hraje dneska, pokud tady budeme mít 27 měn. Jo. Pokud chcete mít celní unii, tak se musíte například domluvit, jaký cla budeme aplikovat vůči třetím zemím. Na to potřebujete se sejít. Jo? Stejně tak jako lidi, když chtějí jít spolu do hospody, tak se zejména musí domluvit, do který půjdou. A musí se domluvit společně. A pak už si tam můžou jako... Zkoušeli jste se někdy se 27 lidmi domluvit, do jaké půjdete hospody? Někdo musí stoupnout a říct, jde se tam a tam. No, tak. Většinou je to takhle neefektivnější. No, já vám nevím, já jsem si nevšimla, že by třeba takové Švýcarsko, které není součástí Evropské unie, se mělo zase až tak špatně. Jistě můžeme argumentovat tím, že to je bankovní stát, a my jsme hlavně průmyslový stát, ale podstatou je, že prostě je to poměrně velká velmoc v rámci té Evropy. A to, co Evropa momentálně dělá, je to, že generuje narůstající dluh, ale bohužel ten dluh každého zpomaluje. Každý dluh velmi dlouhodobě každou ekonomiku zpomaluje, protože vytěsňuje soukromé investice. Vede k tomu, že vlastně se více v té ekonomice spekuluje a méně vyrábí. A výsledkem potom je ona smlouva, která bude tlačit na vlády, aby tady ty dluhy negenerovaly. Měla být přeci tím správným lékem. Ale to je nesmysl, protože tady už dlouhou dobu existuje pakt růstu a stability a ten je naprosto závazný a není dodržován. To znamená, že to, že jsou v současné době země Evropy předlužené, je vlastně protizákonné. Je to vlastně ignorování evropského práva. A nyní, protože jeden zákon nefunguje, tak jenom generujeme zákon nový a myslíme si naivně, že ten bude dodržován. Tomáš, ten bude dodržován jenom tak dlouho. Sankce za to, že má někdo dluh přes 60% HDP, ještě nepadly. A těch dlužníků je tady celá řada. Konec konců i Německo a Francie 80%. Pak stabilita růstu bylo porušen 60krát, nikoli pouze Řeckém, ale i Německém a jako Francii. A proto právě jako mám tendenci těch řeků trošku zastávat, ačkoliv souhlasím s tím, že je to slabší ekonomika. No, ale to před 50 lety bylo Finsko taky. Jo. A zkrachuje ve Finsku Nokia, tak se možná dočkáme toho, že Řecko bude za 10 let pomáhat Finsku. V tom je právě ta ekonomika krásná, že dneska se díváme na řeky z patra před 20 lety, jsme na ně zlíželi jako na polobohy. A to vaše řešení nechat to zbankrotovat a začít jakoby úplně odznova zbombardovat instituce, které jsme tady 50 let, to se na mě nezapte, to nepovažuji za řešení, to právě považuji za začátek krize. A k čemu jsou teda dobré třeba takové osobní bankroty? Jste někde viděl, že by se někdo zadlužil a že by se z toho dluhu dostala tím, že si jeden spotřebitelský úvěr vytlouká druhým spotřebitelským úvěrem, nebo že by si půjčil od souseda, tím se ten dluh akorát šíří, ten dluh prostě stále existuje. Ten dluh buď je potřeba splatit, což technicky v současné době nejde, protože na to nikdo nemá, a nebo je potřeba ten dluh škrtnout. Já prostě nevidím nic mezi tím. Ale škrtnete dluh, tak tím někomu ukradne ten jeho peníze. A
ale to se stane tak jako tak, protože... Já se s tím nesouhlasím, nemyslím si, že to je dobrý řešení a myslím si, že tady máme lepší řešení, který netvrdím, že musí na 100% fungovat, ale myslím si, že třeba 60-70% to fungovat může a proto ho tady prosazuju. A pokud nás Západ nebo naši kolegové, sousedi poprosí o pomoc při hašení požáru, tak já nebudu sedět a koukat na ně a říkat jim, že to stejně nepomáhá. To, že na to léte vodu, když to bude hořet víc. Jako. Tohle není o tom, že by byl nedostatek solidarity. Jako myslím, že z mý strany já bych byla velmi solidární, pokud by šlo o lid Řecka. Hmm. Ale teda nebudu vůbec solidární k německým a francouzským bankám. Teda. To ne. Oni viděli moc dobře, jak půjčují, za jakých podmínek. Musí nést následky. Stejně tak jako český, stejně tak jako americký, stejně tak jako japonský banky. Jo? To nicméně prostě... například francouzská banka vlastní českou banku. No. Jak by se to tedy projevilo u nás, když bychom vzali onu variantu bankrotu, odskákali by to německé, francouzské banky jakožto největší dlužníci, ale také majitelé například bank v České republice, ale i v dalších zemích. Nebo potom hrozba té řetězové reakce. Právě proto já si myslím, i když to tady bude znít jako absolutní rouhání tady v téhle skupině, že prostě ve chvíli, kdy dojde nebo by došlo k tomu bankrotu těchto zemí, tak ten stát ty banky musí převzít. Já pravděpodobně jo. Souhlasím, to se stalo. Se to v Americe konec konců svým způsobem stalo. I v Americe, i v Británii. Takže to je začarovaný kruh, vy si neuvědomujete, že když stát převezme banky, tak co se stane? Tomu státu se okamžitě zvýší veřejný dluh, tím pádem tomu státu klesne rating, tím pádem se stanou bezcenné dluhopisy, které mají nakoupené ty převzeté banky. To znamená, že stát je může zachraňovat znovu. Ano. To znamená, to nevede naprosto nikam. Proto se tomu snažíme vyhnout, ale to by se stalo, kdyby zbankrotovalo Řecko. To něco přesně by se stalo. Samozřejmě by se stalo. Jenomže se to stane jenom francouzské banky. Jenomže to se stane pouze v omezeném okruhu bank, ale problém je, že my ten dluh posouváme pořád dál. Zkusme si tady představit, protože tady jde vlastně o refinancování dluhu, který je. Tomáše, vy říkáte, je to bezpečnější za nižší úroky. Dalo by se říct, jakoby člověk od nějakého vydřiducha, který mu půjčil za špatný úrok, přecházel k bance za nižší úrok a to by mu mělo pomoci. Je to tak? Koukněte se, ono to zní paradoxně, ale kdybyste mi vy dlužila peníze, hrozně hodně peněz, tak je v mém zájmu vás nezabít, ani vám jako nedát vás do vězení, ale naopak vám vlastně, jestli je tam jakákoliv ještě naděje, a to já tvrdím, že ta naděje tady ještě furt je, ale chápu, že to je k diskuzi, že jakákoliv naděje se dáte dohromady a že začnete hrozně tvrdě na sobě pracovat, získáte 3 diplomy a ty peníze mi za 10 let vrátíte, tak je v mém zájmu vám s tím pomoct. Jo. Ačkoliv to zní jako dobrý, vy mi dlužíte a teď jako co s tím, co já si na vás vezmu. No jo. Tam ináč, takže já mám dvě varianty. Buď toho ty peníze přijdu, to znamená váš osobní bankrot, to je to, co mi přijde, že tady navrhujete nebo obhajujete vy, a nebo se vám budu snažit pomoct s tím problémem řeckým, irským, jiným, nějakým způsobem pomoct v naději, nikoli v jistotě, ale v naději, že ty peníze, že o ně nepřijdu. Jenomže my tomu Řecku pomáháme už 3 roky a to Řecko místo, aby se pochlapilo a místo, aby svoje veřejné finance dávalo do pořádku, tak je neustále rok od roku čím dál tím víc zhoršuje, ačkoliv dojí další peníze z Evropy. Takže to evidentně nevede nikam. A potom očividně ta strategie, která pro Řecko byla vybrána, je prostě špatná. U té banky mě napadlo hezký, že to je vtip, že když dlužíte 1000 liber bance, máte problém, ale pokud jí dlužíte 100 000, má problém banka. Tak to možná problém. A tak, takhle v tomhle kontextu na to taky je pochopitelně možno. Se možno dívat. Pak je tady ještě jedna důležitá věc, která se úplně opomíjí, a to jsou naše devizové rezervy. Totiž problém je v tom, že ono se pořád argumentuje s tím, že i kdyby MMF nám ty peníze vrátil, tak jsme naprosto tedy bez jakýchkoliv nákladů. Ale potíž je, že mezi tím může dojít takovým turbulencím v Evropě, že se ty devizové rezervy mohou totálně znehodnotit. Můžou třeba jít na polovinu té hodnoty. A MMF nám je vrátí v té měně, ve které si je půjčil. Kdyby ovšem mezi tím držela Česká národní banka, tak je může přeskupit takovým způsobem třeba do zlata nebo do dolaru, aby to je jedno prostě do toho, co v tu chvíli budu považovat za vhodné, aby se ty devizové rezervy neznehodnotily. Ale kdyby zbankrotoval Mezinárodní měnový fond, což je ta hypotéza nebo to, o čem se tady teď bavíme, tak jsou nám všechny rezervy ale úplně na nic. Pokud zbankrotuje IMF, tak si tady můžeme pověsit celý naše rezervy a jsou jakýkoliv na hřebíček. To je takový kolaps veškerých institucí. Hloupá pravidla porušit konec konců můžeme, ale to jako v situaci krizové to udělat můžu, ale musím prostě teďkon se z toho poučit a říct si tak. A myslím dlouhodobě. Ne prostě takové to
patlání s prominutím, prostě summit sem, summit tam a vždycky vymyslím nějakou improvizaci. Prostě si musím říct, tady jsou dvě, tři radikální systémová řešení, jedno z nich si vyberu se vší odpovědností. Je to nesmírně obtížný krok. Ano. Nesmírně. A právě a se jako, nejsou ty, no, podle mě se vůbec nepřiblížili. V ten pátek, jo, přeci tam jako tady tomu, došlo, že mám pocit, že jsme se konečně po 10 letech pohli. Jste v té plnohodnoté fiskální unie. Plnohodnotnější. Plnohodnotnější. Jo, je to, není to uzavřený, ale je to výrazný. Jako já chápu ty elity, že se bojí toho kroku, protože samozřejmě prostě to neočekávali. Jako by to na ně de facto spadlo, no jo, no a tak to měli domýšlet jako předtím. Tak tedy, nechat Evropu zbankrotovat, rozdělit ji, zachraňovat ji, k čemu jsme došli? Eurozónu rozdělit v případě, že tomu vývoj bude sám tržně směřovat a zároveň nezachraňovat. Ten už teď vidíme. Nezachraňovat ty země, které už v podstatě jsou nezachranitelné. To znamená, pokud má zbankrotovat Itálie, Řecko, Španělsko, ať tedy zbankrotuje a strhne sebou i problémové banky. Oddělit tu eurozónu jádro a nechat ty ostatní země zbankrotovat, ale abych si to představovala asi jinak, ten bankrot, anebo plnohodnotná unie, ale ne tak, jak je navržená v té současné podobě. To ne. Dokud je jakákoliv naděje, že ty země se z toho vyhrabou, a ta naděje tady podle mého soudu je, tak jim pojďme pomoct, buďme v tomto Evropané, mysleme trošku za humna, a pokud je problém takové magnitudy a my mu můžeme být symbolicky, je tady hodně se je pochopitelně na jeho symboliku pomoct, tak bychom jim pomoct měli a neměli bychom zas tak dlouho otálet. Jinými slovy říkáme, že ostatní země, které podepsali ten den, jsou nekompetentní, podepisují biankošeky, takhle to asi nebude, že ano. Říká Tomáš Sedláček v Tahu dámou. Hezký zbytek dne. Co říkáte ale na to, že z Evropské unie každoročně dostáváme 10 miliony, 100 miliony korun? Konec konců mělo by to být právě zhruba 80 miliard korun ročně navíc proti tomu, co tam odvedeme. Neměli bychom jim to nějak vrátit, když mají problémy?